A vy ukazováček nezapojujete, jo? Zapojuju. No, tak. Tak chyťte tu kytičku, ty klíčenky. Tak, a zvedněte to za to, no. Dobrý, tak. Fajn. Teďka se podívejte do dlaně. Super. Zpátky. Ano. Natáhněte hezky prsty. Paleček, natáhněte paleček. Krásně. Dobrý, pěstičku. Až na Tak. ten A malíček. teď ten malíček tady. A natáhněte to. Tak. Dobrý.